Pohádka o tom, jak chudák do ještě větší bídy přišel. Za nemnohými horami, za nemnohými řekami, před nedávným časem byli 3 bratři. Po rodičích zdědili každý 198 000 korun. Co s nimi uděláme, tázal se prostřední syn. Utratíme je ihned, vykřikl ten nejmladší. Vždyť nevíme, co v budoucnu bude. Iba ne, uložíme si je na horší časy, řekl moudře nejstarší syn. Rozejdeme se do světa a za 10 let se na tomto místě zase sejdeme. Jak řekli, tak udělali. Po 10 letech se opět na tom místě setkali a vyprávěli si o tom, jak se svým majetkem naložili. Já jsem chtěl ty peníze dát do krabičky a otevřít ji až dnes. To bych měl stále 198 000 korun. Ale uložil jsem je jako termínovaný vklad a dnes tam mám 274 078 korun, povídá ten nejmladší. Já jsem svých 198 000 korun před 10 lety chtěl ukládat po 18 000 měsíčně do penzijního fondu se státní podporou. A to bych tam dnes měl 269 202 koruny. Ale nakonec jsem po 18 000 měsíčně ukládal na stavební spoření, tenkrát ještě s velkou státní podporou. A mám tam dnes 279 272 koruny. A co ty, ptali se nejmladší bratři toho nejstaršího. Já, odpověděl ten nejstarší, já jsem si před 10 lety za 198 000 korun koupil investiční stříbro a dnes si mohu vybrat 633 279 korun. Ale neudělám to. Proč přišel si o svůj vklad, naléhali v obavách bratři. To určitě ne, pravil ten nejstarší. Zatím na živobytí vydělám i stranou uložím a pokud nebude nouze, nechám své peníze i nadále pracovat. Pak už se jenom bratři radovali ze šťastného shledání a jestli nezemřeli, šetří si někde dodnes. Ptáte se, proč se ta pohádka jmenuje Jak chudák do ještě větší bídy přišel, když všichni bratři získali víc peněz, než tam vložili? Inu to pochopíte, když si prohlédnete tabulku Českého statistického úřadu o růstu cen. Není důležité, kolik máte peněz, ale kolik si čeho můžete koupit. Dobrou noc a reálné sny.